Dneska jsme byli v Mariánkách, v tom největším medru. A bylo to docela dobrý, co vy? Tak my nic moc, my jsme jeli právě na rozhlednu. Já nevím, jak tady pěšáci. Sami. My jsme byli taky v Mariánkách. Náhodou jsme se minuli tam s těma. Jo? Jo, my jsme vás viděli, ale v Mariánkách. Ráno jsme je viděli hned, jako když jsme se zastavili u první hospody. To je dobrý, no. Tak na 9:30 v hospodě hned. Jako proč ne? A co zítra, kam pojedete? No zítra máme naplánovaný chod? Co vy? A my taky no. No, ahoj. Tam jde, jako. Mně se tady stejně líbí, i když ty levičky bych radši nějaký pohodlnější, třeba polstrovaný. No to je... Co to bylo? Bože, co to bylo? Podívej se. Ježiši, ale to si co tě? Něco ti puls. Já to zavolat záchranku. Ale to ne! Tady se nezjistíme, musíme si odvízt k nám, tam zjistíme víc. Dáte si koláčky? Právě jsem napekla. Stal se tu zločin. Vážně, stal se tu zločin. A my ho Marku, taky tě štve, jak ti bolí nohy po každodenní chůzi? Já tenhle problém už neřeším, mám nový podnožník. Tak s tady tím tě nepálí ani puchyř. Takže začneme od začátku. Jak se to teda všechno semlelo? Seděli jsme venku na lavičkách s Anet, no a to mi někdo zavolal. Anet odběhla, no a slyšeli jsme už jenom výkřik a ránu. Tak jsme se všichni sebrali, běželi tam a viděli jsme Anet mrtvou. Tak znáte teda někoho, kdo by chtěl teoreticky zavraždit? Neznám. Ona byla bezkonfliktní člověk, všichni měli rádi. Já jsem jí měl rád, protože jsem s ní chtěl být. Ha? Že jste to byl ten? Proč myslíte? No, co já tam tak zkouším, že jo? Takže nezdálo se vám něco divného na tom večeru? Nic zvláštního mi nepřišlo. A co lidé z ostatních chatek nechovali se podezřele? No, když tak přemýšlím, tak ty lidi naproti nám, co bydlí, ty mi přišly takový zvláštní. No. Holka je taková, víte co, matrona taková velká. A ten kluk takovej hubený. Nevím, jak mi nesedl. Máte moc pěknou košili, ale všiml jsem si, že vám tam chybí knoflík. No to je možné, Jestli já to- se odloupnu. Náhodou nebylo nedávno, tak zhruba před 3 hodinami. To není možný, to je už nějaký díl. Jsem se ožral až spadnout do tý. Jenže my jsme našli podobný knoflík na místě činu. Asi nejsem jediný, kdo má stejnou košile, ne? A vy jste koupil? Tak už nevím, maminka kupovala. Prostorné chatky. Skvělé sušáky. Velké sprchy. A nejluxusnější osvětlení v celém kraji. To je areál u mlýna. Myslím, že ji máme. Protější chatka je registrovaná na jméno Ukelelová. A myslím, že přesně odpovídá popisu. U ní není 120 kg, 180 cm. Budeme to muset prozkoumat. No zrkerto, tak jak to máte? Víš, co se mi zdálo? Co? No ti tamhle za ty chatky,
potkám ti tam nějakou děvčicu, tak se mi dala za ucho a ona padla. Kecáš. Chceš to říct podrobně? Povídej. Poslouchej. Haló, tady kriminálka Stará Voda, detektiv Horácio. A vy máte informace o nějaký vraždě? Dobře, sejdeme se tady na parkovišti v Jedloví za 2 hodiny. Naschle. Umřelo vám vaše zvířátko? Nezoufejte, otvíráme pro vás nový hřbitov Nenia. Hřbitov pro malá domácí zvířátka. Dobré, Dobrý den. já jsem nějaký Evžen. Já jsem Horácio. Lovec žen. Tak teď bez srandy. Ano, ano. Mluvil jste o nějakých informacích o vraždě. Ano, moje žena. Gerta. Ona je trošku mimo. A říkala mi, že se jí zdálo, že nějakou děvčicu tady, u těch chatek, mají s lakoštětem do hlavy. A pak jsem se dozvěděl, že tady fakt nějaká děvčica umřela. Dobrá, to bys... Přijde mi to podezřelý a bojím se o svý holý život. Dobrá, tak to nám přesně zapadá do naší skládečky. Děkuji vám za informaci. To je všechno. Můžete jít. Co novýho, doktorko? Sledoval jsem, že příčinou smrti byla rána tupým předmětem do týlní kosti, což způsobilo vnitřní krvácení a na to umřela. Tak to nám potvrdil ten anonymní typ. Jdeme si pro ně. Gertrudo Ukelelová, jsem tu, abych vás sebral za vraždu Anety Nové. Ty jsi jim to řekl? Uklidněte se, já vám přinesu koláčky, přinesu vám koláčky.